Čus lidi, já vás dneska vítám u dalšího dílu. Tentokrát je to hodně šťastný díl, jako, protože víte, jak je ta penny hra. No tak jsem vyhrál a v tom případě, když tady mám něco, tak jsem vyhrál prostě. Vám to ukážu. Gratulujeme, vyhrál, do 24 hodin vám přijde výherný SMS. Buď si prej můžu vybrat mezi 100 000 korunama, nebo je 236 000 produktů zdarma.